A když jsme teda ještě v tom Tajsku, tak co se ti tam teda stalo za tu příhodu, teda máš nějakou s nějakým tím mužem, ženou? Tajko mužem. Jak to tam teda funguje? No to je to, co jsem já tam viděl a slyšel, tak co mi vyprávěl, tak jsem byl ve městě Pattaj, což je od Bangkoku nejblíže nějaké jakože plážové město a já jsem tenkrát nevěděl, co to je pořádně za město a je to město plné zajímavých lidí. No jestli si chceš užít, tak je to jediné tohleto místo, Pattaj. Tam si užiješ a jde to tam znát, jde to tam vidět, vidíš tam, když jsem šel po ulici a já jsem byl ještě takový jako člověk nebo kluk a obrovský naivní a tam jdeš po ulici a každá holka tam, a já, jak se máš, ty jsi krásný, a jsi, ty vole, já jsem svůdní. Jsem říkal, ty vole, konečně mě holky berou, jako, jsem mu nevěřil, a každých 5 metrů. A u každé palmy na pláži, tam po té ulici stála nějaká holka, jedna nebo dvě a furt, jako, ty jo, to je luxus. A pak jsem zjistil, že to jsou holky, jako, co chcou sex za peníze. A tak jsem šel na pokoj, a nějak jsem tam ještě jako do restaurace a takhle šel jsem na pokoj a tam i na Tinderu, protože jsem měl Tinder, ne, abych si jako nějakou užíval a vyloženě fakt jako potřebuji se seznámit. A když to nejde takhle, furt tam vidíš tyhle ty. A všechny mě tam lajkovali a všechny jako byly ze mě úplně hotové. Ale hnedka první zpráva byla už jako částka. A je to docela mimochodem fakt levný. Kolik stojí takhle prostitutka? 500 korun. 500 korun, jako fakt hezká. All inclusive. Jo, můžeš asi tak nějak cokoliv. A 1000 taková ta dražší a 1500 fakt jako úplně jako... No ale všichni mají teda to pánské přirození, nebo to jsou fakt jako holky? Ne, to ne, ale právě tam taky... To je za 2000. Za příplat. Ale je tam taky biznis a mimochodem plno jako turistů tam jezdí kvůli tomuhle. Co jsem slyšel, tak nejvíce Němců a Rusáků. Jezdí, protože to mají rádi, tady tohle z toho, zkrátka, něco novýho. A funguje to tam takhle, když jsem tam byl s jednou holkou jakože na pokoji, ale nic jsme spolu neměli, já jsem chtěl jen zjistit, jak to tam funguje, protože já to nemám rád. Jako když mám rád prostě něco mít s holkou, tak jim musím fakt jako milovat. Já jsem ten staromodní. Takže ta holka přišla na pokoj a ty jsi tam vytáhl už ty papíry k tuk-tuku. Jo, ať mi to jako pomůže sepsat, ona už byla v kalhotkách ve všem, já už chtěla jako to rozjet a říkám, já potřebuji jako jen tady jako profesně jako nějak něco udělat. Nechápali, co? No, ale říkala mi, jak to funguje, že když se v nějaké vesnici chcou mít dobře, tak se jim narodí syn a jsou starší moc rádi, protože toho syna cpou od narození nějakýma jako těma práškama, aby mu zakrněl penis, aby měl ty ženské hormony, aby neměl ohryzek, až mu bude nějakých 15-16 let, tak mu zaplatí plastiku, pošlou ho do toho města a právě takhle vydělává celé vesnice. Když se ti nepodaří jako holka v rodině, tak i tak uděláš tu holku časem. No, a ono to výdělečnější, tady ten typ člověka, holky, kluka, Transformera. Prostě, no, jako, a on je to tam strašně žádané. Je tam plno, říkám, Rusáků, Němců, co jsem slyšel a viděl nejčastěji, že tohle co prostě mají rádi. A i ti místní říkali, se ptali, jestli náhodou jsem z nějaké takové země, že to jsou největší prasata. A je to úplně běžný, no, tady tohle z toho. A navíc vlastně tady tahle z toho, jakože si tak přeoperuje na holku, na kluka, tak v Tajsku je to prostě to hlavní. Tak tam, nebo tam to ani není nic jako... si řekl zvláštního nebo divného, je to úplně jako standard, když řeknou, ale on by dělal prostě tohle, to taky jako běžný. Tak kolik to stojí ta operace z kluka na holku, říkali tě to? Je, to vůbec nevím, ale asi nic drahý to nebude, jako. Což našetří si na to, protože ví, že se jim to vrátí za chvíličku. Tak to je vlastně biznis, no prostě. Je to biznis jako každý jiný, no. A ty nemůžeš soudit, protože žijou jinak, no. Je to jináčí kultura, všechno. A tam to berou jinak. A ta holka mi říkala, že tam prostě šlape. Tam teda nebyla jako, že neměla penis, ale říká, že má prostě doma kluka, ale šlape tady, aby mohla uživit rodinu. A ten s tím prostě souhlasí, protože on nemusí nic dělat. A ona ho taky živí. Jo, pro nás něco zvláštního, ale tam to prostě tak funguje. Neříkám, že všude, to je to, co já jsem tam viděl, slyšel. Díky, že jste se dívali celou epizodu tohle podcastu, najdete na herohero.co/podcast. A zároveň díky moc našemu partnerovi Kempery za tohle skvělý karavan studio v pohybu, takže pro více informací na kempery.com. Díky. A čau. Čau.